Počet romských studentů středních a vysokých škol se každoročně zvyšuje. V přihláškách do romského stipendijního programu organizace Romea uvádějí studenti nejčastěji jako důvod ke studiu vidinu lepšího životního standardu a lepšího uplatnění na trhu práce. K tomu, abych studovala, mě vedla vidina lepší budoucnosti, jak pro mě, tak i pro mou budoucí rodinu a taky pro hloubení znalostí v mém oboru. Brácha vždycky každý den přišel ze školy a vyprávěl mi, jak je to úžasný na Gimplu. Takže jsem si vysnil, že taky chci jít na Gimpl, což vlastně stalo. A gymnázium je vlastně příprava na vysokou školu. Takže jsem to bral vlastně jako samozřejmost, že půjdu na vysokou. Podpora rodiny je pro studenta klíčová. Z mnohaleté praxe organizace Roma vyplývá, že pokud má student podporu rodiny, projevuje se to v jeho studijních výsledcích. Doma v rodině mám podporu obrovskou a tím, že moje maminka zpívá, můj taťka hraje na kytaru a vlastně celkově celá naše rodina je hudebně založená, tak mě v hudbě podporovali a tím pádem i ve studiu a i vlastně ve věcech, které se studia netýkají, takže podpora je obrovská. Teď studuji magisterský stupeň a potom plánuji na doktorský. A což jsou další 4 roky studia, ale rodina s tím nemá problém a podporuje mě a jsou pyšní, že studuju. Za dob minulého režimu byla řešením tzv. Romské otázky asimilace Romů, tedy přetvoření Romů k obrazu tzv. Řádně pracujícího občana. Romové byli přesidlováni na okraj společnosti a jejich jazyk a kultura byly označeny za přežitek. Byli nuceni k tomu, aby svoje děti neučili tradicím a romskému jazyku. Toto je jeden z důvodů, proč dnes tolik Romů neumí romsky. V dnešní době ale existuje mnoho možností, jak se naučit romsky a mnozí mladí Romové těchto možností využívají a snaží se jazyk doučit. U nás doma s tradicemi i s romským jazykem je to tak, že se u nás doma mluví romsky tak jako česky a tradice samozřejmě dodržujeme taky. Řekla bych, že dodržujeme méně striktně než třeba rodina, která bydlí na Slovensku, ale dodržujeme. Z mých rodičů je táta Rom, maminka není Romka, ale je věřící, takže jsme spíš dodržovali ty křesťanské tradice a s tím, že já jsem vždycky chtěl se naučit romský jazyk, vždycky jsem se ptal táty, jaký to měl v dětství a odkud vlastně jsme, naše rodina, a táta mi většinou jako vyprávěl o mých prarodičích, kteří přišli ze Slovenska a našem vlastně rodu. Protože my jsme vlastně řemeslníci a pracovali jsme se dřevem. Romsky neumím, ale určitě plánuji se naučit v budoucnu. V minulosti byly Romové hojně zařazováni do takzvaných zvláštních škol, které poskytovaly velmi nízkou úroveň vzdělání a tedy i velmi malou šanci na uplatnění na trhu práce. Tento fakt také přispíval k vytváření sociálních bariér, které měly za následek vyloučení ze společnosti. Startovní čáru máme každý stejnou, spíš jde o tu cestu k tomu cíli a v tomhle případě ta cesta, která vedla k tomu cíli u mých rodičů i prarodičů, byla trnitější než ta moje. Před 30 lety nebyly takové možnosti, jako jsou dnes. Moji rodiče vlastně mají střední vzdělání s maturitou a děda z mamky strany tak má vlastně vysokou školu, takže ty podmínky jsou či úplně jiný, než co mají třeba někteří Romové, kteří vlastně mají rodiče, kteří nemají základní vzdělání. Neznalost historie, kulturních a jazykových aspektů romské menšiny znemožňuje většinové společnosti zbavit se předsudků. Pokud chceme poznat nějakou skupinu obyvatel, musíme si o ní zjistit informace. Právě nedostatek informací vede k prohlubování a šíření stereotypů, které mají negativní vliv na soužití Romů a neromů. Myslím si, že většinová společnost není informovaná o tom, jak Romové žijí a neuvědomuje si, že Romové už dávno jsou integrovaní a ta většinová společnost vlastně žije pořád v těch stereotypech a myslí si, že Romové nepracují a žijí na dávkách, což není pravda. Společnost vyvíjí tlak, si myslím, na lidi všeobecně a já osobně se chci a budu chovat tak, jak já uznám za vhodné a jak si myslím, že je to nejlepší. Já si žádný stálý vzor nemám.
vždycky, když mě čeká nějaká výzva nebo úkol, tak se inspiruji někým, kdo už prošel tím úkolem nebo výzvou a uspěl. Tak vzor nemám jenom jeden. Mým hlavním vzorem jsou mý rodiče, kteří mě ve všem podporují a vždycky podporovali. A sama doufám, že jednoho dne budu tak skvělý rodič, jako jsou i mý rodiče. A mým dalším vzorem, a ten se týká hlavně zpěvu, tak to je můj profesor na zpěv, Tomáš Neumann, který mě vlastně od začátku studia na střední škole až vlastně poteď vedl cestou, která si myslím, že je unikátní a ne každý má takovou možnost a takové podmínky, ve kterých jsem studovala já právě u tohoto profesora, a za to jsem mu velmi vděčná, takže i on je jeden z mých vzorů a vlastně i mé okolí je mým vzorem. Motivace ke studiu je jedním z největších problémů mladé generace Romů. Nejvíce je tento nedostatek cítit v sociálně vyloučených lokalitách, kde není dostatečná informovanost o možnostech studia a také zde chybí dostatek pozitivních vzorů. Na toto reaguje organizace Roma motivačními semináři, které pozitivně ovlivňují myšlení mladých Romů a podporují zvyšování jejich vzdělanosti. Už několik let jezdíme s organizací Roma na přednášky do vyloučených lokalit, kde se snažíme motivovat romské děti ke studiu, a právě tam vidím ten problém, protože valná většina z nich nemá tu chuť studovat a nemají ambice do budoucna. Myslím si, že největším problém je, že nemají vzdělání jako prioritu, což z toho vychází další problémy, ale tenhle problém je způsobený tím, že nemají žádný vzory, nemají ty podmínky, aby mohli se vzdělávat, a nemají vlastně to prostředí, které by je inspirovalo. Ideální Rom neexistuje. Či je člověk jako člověk, a pokud ideální Rom vypadá tak, že pracuje a je zaintegrován do společnosti, tak takových Romů já znám spoustu, a akorát se o nich, myslím si, neví tak, jak by se mělo. A myslím si, že ve svých srdcích jsou to stále Romové a tu svou identitu nestratili. Ideální Rom asi neexistuje. Tady je hlavní problém, že většina společnost není informovaná o tom, jak žijí Romové, jaký mají podmínky, a Romové vlastně nemají ten přístup k těm podmínkám, jako má ta většina společnost. Ideální by bylo, kdyby všichni měli ty podmínky stejné a Romové by mohli být hrdí na to, že jsou Romové, a nemuseli se za to třeba stydět. Mnozí úspěšní Romové se ke svému původu často nehlásí, což je mnohdy důsledkem toho, že společnost vnímá Romy negativně. Dlouhodobě tomuto trendu nahrávají i politici, kteří Romy veřejně dehonestují a posilují stereotypní pohled na ně. Právě proto je nezbytné, kromě motivace ke studiu a finanční podpory, také posilování romské identity, což organizace Roma dělá téměř 20 let. Chtěl bych jim zkázat, ať si věří, ať určitě jdou studovat, poznají nové prostředí, nové přátele a zlepší jim to určitě život. Chtěla bych jim všem vzkázat, aby studovali, nevzdávali se svých snů a hlavně, aby v životě dělali to, co je baví, protože to je to nejdůležitější.